Čaute lidi, tady máme, vítám vás u nového videa a toto video bude vlogísek z pasíček, protože zase jedu na soutěž, na zlatý list, takže já doufám, že se vám tento vlog bude líbit. Je to trošku menší comeback po asi 2 měsících, protože teď jsem na to docela mrdal na ten YouTube kvůli přijímačkám, ale nebojte se, dostal jsem se tam, kam jsem chtěl, takže budou superový videa ze školy. Tak jo, já se s vámi prozatím loučím a zdér. Shot z autobusu, hoši. 25 kvadrilionů. Čeho? Kilo? Kvadrilion. Kámo, jsou tu se mnou hoši. Zdér. Guten Tag. Guten Tag. Nejlepší. Nejlepší. Nejlepší tým. Nejlepší tým na výhru, kámo. Na výhru té soutěže. No, však jo. Nejlepší tým na celém hlavně. Věř nám trošku. Ne, tady je firma. No, já věřím. Tam pracuje můj táta. Wow, firma. Na letišti. Oh. Nice. To tam uvidíš. Tak se vám ozvem na místě. Nasledanou. No vole, stojí tady vedle mě dva idioti. Jeden idiot. Jeden větší jak ten druhý. Hele, jestřáb dostává rage. Ten největší. Jestřáb se posrár, ho tam terorizují poštolky, vole. Ty vole, dron kolem mě proletěl. Nechci, aby se otočil. To se asi neotočí. Chceš mu tam hodit kus masa? Ne, už jsem zapomněl za jméno. Tak, ale to je ten... Pták. Albin, vole. Ne, to není Albin. Ne. Hej, Šimone. Viděl jsi mu do očí? Jo, viděl. Má je červený? Jo. Je to Albín? OK. To jo, to by ho hned dostali, chudáka. Jo, točím ho, kluk, točím. Fakt? A každou noc tě prostě zbudili, třeba o půlnoci. Dělali jako takhle. To měla moje sestřenice. Než mi to tak udělat? Ne. Doma. Doma. Doma v baráku. V pleci. Chudák. Jsem ti od takové jídle želvičky, vole. Hele, Anna. Želvičky. No jo, more. Jo. Bolí tě to? My máme takovouhle želvu, jo. Takovýhle krunýř má. My máme takovouhle želvu. Neflexete se želvou. Ale oni mají... Máme takhle velkou vodní želvu. Oni mají kajmanky, ty demente. Asi tak demente. Aspoň nikdo. Tam máš ramorskýho vytaženýho. Vím, more, půjdu se na něj podívat, až mi zaostří ten skurvený síček. Ale je vidět síček, já nevím, jestli ho vidíte, ale mě totálně svítí do toho. Do píči, mě totálně svítí do mobilu. Uchyl Šimon tu vedle mě dělá smrděj. Kapibara má největší smraďoši ve zvířecí říši nutrie. Ne. Skunk je smradlavější, já vím. Naši skunci nesmrděj. Ne? Vaši skunci nesmrděj? Ne, pokud si neusadal. Jim dáváte voňavku, ne? Oni stříkají voňavku. Ne, nestříkají síru, ale voňavku. Asi tak. My je máme doma. Okay. Hej, kudu máme 40 minut. Jo, kámo, máme. A pak potom ještě se může mít. Myslím. To 24 hodiny. Cože? To jo. Asi jo. No to už je. Svegetuje. Chálka. Vegetující kuna. Chálka. To je asi nejlepší. Jo, kámo, to chceš. Ne. Tam by... A to je kousaný ocas jak něco. Guten Tag. Jak čumí. Co je? Kolik je Matoši? Jo. Jo, to je dobrý. A nebo vodka. Kámo. Bych mohl hrát nebo one of thanks. Jo? Ano, Bravo. Bravo Stars hraju. Tak? Jo, jo. Máš toho jednoho z nejnovějších postav? Dlouho jsem to nezapnul, tak ne. No. Kámo, jak tady dělají, oni tady fakt dělají ty kolečka. Čekaj, to jsou snakes. A máš spike, je? Jo. Jak máš kusne? 30. Abych víc. Fakt.
No konečně pořádný záběr, kámo. Konečně pořádný prase. Jo, kdyby se viděl moji sestru. to je jiný kalibr. Kámo, ty máš vidět mýho bráchu bez trička. Hele, ono, já myslím, že ho jde klofnout. Ty máš vidět mýho bráchu bez trička. Okay. Ale podle mě by se do sebe nepustil. Podle mě taky ne. Jsem... Takže on to tady od malička. No, kámoši navždy, víš to. Sakra to prase. Není vidět. Hele, pštros přichází. Tam, že přijde až sem, more, a klofne mě do hetky. Jakub ze 7A. OK. Okay. Zajímavý. Co? Ne. Protože tě rozestou z prdele. Jo, ty vole. To znám. Vyrábat dinosaura a plénu. No tak já se řekl, že to složí jako ty se. Tady, farmě, tady je teďka jako jsem Matouši, ty zapomněl, tak chci mrtět. Jo, ale... Ahoj! Ahoj! Hoja! Ahoj! A teď byl asi, že by na tebe vletěl. Ahoj! Ahoj! Guten Tag. Co je tohle za bouka? Guten Tag. Co? Tak. Kurňa mě zdrhá ze záběru, omlouvám se. Ahoj. Ahoj. Dej si. Ty vole, ty jsi kokot. Počkej. Bé. Máme nějakých 17 minut. Asi tak. Jo, pohoda. Jakub ze 7A. OK. Čau. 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 Guten Tag. Čau. Halo. Čau. Kumusta. Čau. Ahoj. Zdar. Čau. Čau. Zdar. Takhle tady sereme krkavce už asi půl hodiny. Čau. Čau. A vedle řve páv a krkavec se bojí. Čau. Čau. Už nás má asi plný zuby. Jak se bojí. Ne. Jo, jo. Kuře. To je drůbež nějaká. No jo. Bude kachna. Jo.
Ne, ty mrd... Ty mrd... Jak čum. Čau. To je normálně Spider-Man. Tak. Kamu, to je mega Spider-Man. To musím zaostřit. Ty vole, jak mu dopadá na všechny čtyři. Spider-Man. Spider-Man. Píču kontejner. On má taky otevřenou hubu. Ne, má v tom si granule. To jo. Čau, čau. Ty piču, taková lísko. Spider-Man. Spider-Man. That's whatever, Spider-Man. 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 Spider-Spider, Spider-Man. Spider-Man. Jak? A vy ho teda už máte doma? Yes. On je jako domácí pes, nebo jen volný? Čumte to horisa, kámo. Zahrabává si žrádlo. Dominiku, klid. Dělá. Něco schovává? Jo. To pak bude hnusný, ne? Tam foukne do toho. Fú. Udělá fú a to má zase před něm rozpadne. Protože bude plesný. Nejlepší. Tam jsou hovna. Jo. Yes. Tam na tom mají takovou... Kámo, mám jí. Ono mi stojí. Takže hoši, já jsem se s váma chtěl rozloučit. Teď jsem přijel domů úplně totálně zničený. Nejlepší bylo, že jsme vyhráli, takže byla to docela síla, no. Ještě teda takhle, vyhráli sedmáci a... My ještě nevíme, jak jsme dopadli, ale já jsem byl stejně s klukama ze sedmičky, takže je to teoreticky i moje výhra. Mám bílý zuby.
Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, dejte like, odběr, začněte si zvoneček, followujte mé sociální sítě, mějte rádi zvířátka a podporujte mě nadále, dostal jsem se na střední školu, říkám to ještě jednou a mám v plánu obrovský videa z expedic do Afriky, do Polska, do zoologický, do Vratislavy, doufám, že se mi povede, že pojedem do zoo, do Vratislavy, do Polska a udělám z toho velikánský videjko o prázdninách s rodičema. Tak jo, loučím se s vámi a čus.